Príjemné sobotné popoludne, moje meno je Soňa Uriková a som teda členkou organizačného týmu festivalu Brák. Vítam vás na tomto podujatí, ktorému ja som teda väčšine podujatí vymýšľala anotácie a názvy a tomuto som teda vymyslela taký názov, že komiksová odvaha, pretože si myslím, že a možno sa o tom budete aj rozprávať, že naozaj chce to odvahu vytvoriť nejakým spôsobom také intimné dielo, o akom sa tu budete dnes určite aj rozprávať. A teda Marek Hudec bude viesť diskusiu s českou autorkou Štěpánkou Jislovou. Vítam vás. Vítam aj vás teda opäť. A chcela by som pripomenúť, ako určite viete, tak festival Brák je tento rok väčšinou zadarmo, teda bez vstupného. A ak budete spokojní či s týmto podujatím, s atmosférou alebo s hociakým iným podujatím, budeme veľmi radi, keď nás podporíte formou dobrovoľného príspevku. QR kódy nájdete na plagátoch, treba si otvoriť internet banking a už vás to povedie. Takže ďakujem vám veľmi pekne a odovzdávam slovo. Tak, príjemné popoludne. Teším sa, že sa môžeme rozprávať o skvelom grafickom románe Srdcovka od Štěpánky Jislové. Na začiatok by som ju trochu predstavil. Je to teda česká komiksová ilustrátorka a autorka. Je členkou skupiny Generace 2.0. Študovala na Fakulte dizajnu a umenia Ladislava Sutnara v Plzni, publikovala poviedky v rôznych českých aj zahraničných magazínoch, vyhrala súťaž Comics.cz za komiks Strom. A rozprávať sa teda budeme o Srdcovke, ktorá zas teda dostala cenu za najlepší český grafický román Muriel. A na úvod by som sa ťa spýtal, čítal som, že v detstve ťa inšpirovali rýchle šípy, že aké príbehy si ty vtedy tvorila, akými si začala? Ja teda v první řadě se omluvím za svůj hlasový projev. Já tady postupně přicházím o hlas a ačkoliv si myslím, že na nahrávání nějakých dramatických trailerů by to teďka bylo adekvátní, tak možná na přednášku je to trošičku moc chraplák. Nicméně děkuji moc za pozvání. Já jsem hodně vyrůstala na přesně těchto dobrodružných příbězích, jako byly Rychlé šípy, ale zároveň i komiksy, které vycházely v ABčku, které byly vždycky jenom na zadní straně. A mně to přišlo jako zpětně nejlepší možný cvičení na vyprávění příběhu, protože tam byl vždycky jenom jeden ten komiks na jedné stránce vzadu a my jsme nikdy neměli všechny ty díly, takže já jsem si musela jakoby dopospojovat, co se stalo mezi tím. Nemyslím si, že jsem se trefila, ale nikdy jsem vlastně nezjistila, co se tam stalo. Ale jinak možná ještě větší inspirace byl komiks Witch, který tady vycházel, nevím, jestli tady na Slovensku taky, ale v Česku vycházel kolem roku 2000 a všechny ty moje jakoby první příběhy byly variace na příběhy pěti holčiček, který ovládají jednotlivý elementy a zachraňují paralelní světy. Čiže těž to bylo o nějakých takých mladých čarodějničkách, hej? Doslova, my jsme to vymýšleli s dalšími dvěma kamarádkami a byl to vlastně docela experimentální komiks, protože jsme vždycky každá nakreslila 2-3 stránky, poslali jsme to dál a takhle jsme to tvořili všechny dohromady, každá jsme si vymyslela hlavní postavu. Samozřejmě, aby to fungovalo, tak jsme každá měla superschopnosti. Moje superschopnost bylo ovládání ledu a zemi, něco jako Elsa z Ledového království. Ale ty další dvě holčičky neměly takový jakoby omezení. Já jsem myslela, že furt děláme jakoby realistický příběh. Takže ta druhá ovládala čas a ta třetí, protože v té době jsme se hodně koukali na Nekonečný příběh, tak její superschopnost byla přání. Asi vidíte, kdo z nás byl ten slabý článek řetězu v tom týmu. Doteraz si vlastně často spolupracovala na komiksoch, hlavně jako ilustrátorka, že Srdcovku si ale aj sama napísala, že bylo to v něčem ťažšie alebo právě jednoduchšie, že možno si cítila väčšiu kontrolu nad tým príbehom alebo na straně druhej bylo ťažšie nad tým s tým nějak koncepčně pracovat alebo písať, jako to máš? Já vždycky říkám, že komiks je ideální médium pro lidi, kteří by rádi dělali filmy, ale nemají rádi práci v týmu.
A pro mě, když se na té knížce podílím jak scénaristicky, tak kresebně, tak já mám nad tím skutečně 100% kontrolu. Od toho, když vymýšlím kompozice panelů, do toho, jak vypadají ty jednotlivé postavy, jako kdyby jsem byla režisér, co se stará o casting. Ale myslím si, že každý člověk, který stojí takhle, stojí, sedí na dvou židlích, tak v nějaký chvíli přestane vidět pro stromy les a pro les stromy. A je to rozhodně o hodně náročnější a o to víc na těch knížkách, které jsou skutečně jako čistě autorský, tak ocením dobrýho redaktora, který přijde a prostě řekne, ale tady to vůbec nedává smysl, nebo tady ta scéna je hrozně dlouhá a vlastně tam vůbec nemusí být. To samozřejmě člověk nechce nikdy slyšet, ale pro tu knížku, zvlášť pro autobio, je to hrozně důležitý. A pri srdcovke byl jaký taky největší nějaký koncepční zásah, alebo něco také, co právě vravíš, že si nějak si vymyslela, ale potom si zjistila pri nějaké konfrontaci, že možno to nefunguje, alebo by to mohlo fungovat lepšie. Byla tam docela jasná taková vidlička na trati a to já jsem si na začátku myslela, že dělám krátkou knížku. Krátká knížka je podle mě 100-120 stránek, tohle to má 240. A já jsem tomu od začátku říkala malá knížka o velké lásce, pak se z toho stala velká knížka o hodně věcech. A myslím si, že když člověk zpracovává ty autobiografické témata, tak do toho vždycky jako ten COP splétá hrozně moc témat a to prostě nejde udělat jakoby v krátkém formátu. Takže my jsme s mým redaktorem právě v nějaký fázi zjistili, že tohle to prostě nemůže být 100 stránek a pokud by to mělo být krátký, pokud by to mělo být vlastně ten klasický formát, tak to prostě nebude fungovat. Zlákla si se, že zrazu tej práce musí být, že oveľa viac, že to trvá asi strašně dlho prostě nakreslit 100 strán naviac. Jako nebudu tvrdit, že jsem tam neměla pár krizí identity, ale já k tomu psaní přistupuju trošičku, to bude znít teda hrozně divně, jako k archeologii, že já mám pocit, že já odkrývám něco, co už tam je. Po vrstvách se vlastně dostávám k obrazci, který funguje a je kompaktní a je propojený a na mě je jenom jakoby odhalit ty vrstvy a předestřít to tomu čtenáři, takže ve chvíli, kdy jsme zjistili, že to bude muset být o hodně delší, tak mně akorát došlo, že všechno to, co jsem si myslela, že jsou slepý uličky, jsou jenom nějaký cesty, kterýma já se mám vydat a mám je nějak doříct. Ještě kým se dostaneme k tým různým témám, které ten komiks rozoberá, tak ještě by som se predsa spýtal bližšie na ten proces, že vznikalo to skôr tak, že najprv si napísala scenár, alebo si hneď vedela vlastně, jako ten príbeh bude vyzerať a si to zároveň kreslila, alebo ako to prebiehalo? Myslím si, že tohle to byl asi nejorganičtější postup procesu ze všech věcí, na kterých jsem pracovala. To hlavní jádro toho příběhu, což je prostě jeden konkrétní toxický vztah, to tam bylo vždycky, ale vlastně jak se na to navazují ta témata, a jakým způsobem to třeba lineárně se to odehrává, nebo v jakých částech jakoby tý časový linky se nacházíme, tak to se fakt jako hodně měnilo a hodně se to střídalo. Takže já jsem sice scénář měla, ale i teďka vlastně, když jsem ho posílala na ukázku překladatelce, tak se ukázalo, že je to skutečně jenom takový jako takový jakoby vodítko, jak možná to je dlouhý, ale řekla bych, že scénář v určitý hotový knížce je stejný možná třeba v 60%. Sice si vravela, že ta kniha je o mnohých témach, ale z mojho pohledu to vždy byl vlastně příběh jako keby jedného vzťahu, na který ovplyvňuje jako keby veľa věcí a veľa věcí negativním způsobem, že jednou z nich jsou sociální sítě a že v podstatě z té knihy vyplývá, že ty sociální sítě nám vlastně v romantických vzťahoch vůbec jako keby nepomáhají. Tak myslíš si to a že či vlastně máme vůbec nějakou alternativu v současnosti voči jakože Grindrom, Tindrom a všetkým ostatným podobným zoznamkám a sieťam?
Tak já myslím, že jsme asi všichni viděli tu statistiku, že už většina vztahů vzniká na Tinderu, takže už nás rozmnožují skutečně počítače. Znám spoustu vztahů, které jsou šťastný a vznikly díky seznamovacím aplikacím, ale zároveň je asi otázka, jak my k tomu přistupujeme, protože ten telefon všechno hrozně zjednodušuje. Můžeme prostě si stejně tak rychle objednat jídlo, jako se s někým seznámit, a tady ty věci by neměly být na stejný jakoby hodnotový příčce a neměly by možná jakoby trvat prostě stejnou dobu. A to, jak je to prostě na tom mobilu, jako kdyby v nějaké nabídce, tak já mám pocit, že na to, že nás to má jakoby seznamovat, tak nás to hrozně od sebe odcizuje. Už jen proto, že když takhle člověk jakoby swipeuje, tak ty lidi padají do nějaké jakoby digitální prázdnoty. A zároveň si myslím, že ty informace, které člověk získá třeba jenom za 30 vteřin, minutu reálného rozhovoru, jsou na úplně jiný úrovni, než když si s tím člověkem prostě píšeš jako měsíc, dva. A pak je jakoby otázka, jestli nestrácíme čas tím, že jsme na těch aplikacích a máme pocit, že teda něco děláme pro ten náš milostný život, ale je to vlastně, vlastně to nemá ten dopad, který my bychom chtěli, ale chceme se cítit dobře, že teda proto něco děláme. Mňa zaujalo, že vlastne, ako si vravela, že pri tých autobiografických príbehoch, ako keby človek zápasí s tým, že ako zredukovať tie rôzne témy, tak na strane druhej musí ako keby človek podľa mňa často ako keby zápasiť aj s nejak s vlastným egom a že akým spôsobom je schopný v podstate o sebe hovoriť a čo ešte odhaliť. A toto je veľmi teda intimný ako keby príbeh v zmysle aj práce s nejakou vlastnou traumou. A že obávala si sa, že ako bude možno reagovať okolie, alebo že nechodilo ti stále v hlave, že keď túto tejto scéně odkážem na nějakého mojho známého kamaráta, kamarádku, takže ma to bude potom zpětně naháňat nějak. Ne. Já jsem asi psychopat, ale já jsem se nikdy nepozastavila nad tím, jak na to budou, jak na toho avatara, jako nějaký filtr budou lidi koukat na mě. Mě prostě jako asi všechny studenty, kteří prošli uměleckou školou a měli 9 hodin týdně figury, mě nahota skutečně jako nepřijde o nic zajímavější než zátiší složený jakoby z lepky a krabice. A co se týče té druhé části této problematiky, tak já jsem za tu dobu jako asi došla k názoru, že vlastně ty autobiografie eticky udělat nejdou. Je to blbý to takhle říct, ale ty procesy jsou prostě paralelní. Myslím si, že každý máme právo odvyprávět svůj vlastní příběh, ať už jsme zažili cokoliv, a ten příběh patří jenom nám. Ale my ho nemůžeme pravdivě odvyprávět, bez toho, aniž bychom zmínili ty vedlejší postavy, což jsou reální lidé, a ta zranění, která my tím způsobíme, můžeme akorát mitigovat, ale nikdy nemůžeme ty lidi jakoby uchránit toho, protože oni nám sice dají svůj souhlas ty příběhy tam spodobnit. Já jsem na víceméně jakoby všechny ty vedlejší příběhy dostala, tenhle ten konsent, ale ty lidi neví, jak to reálně potom bude vypadat. Oni neví, vedle jakých scén to bude pohromadě v té knížce, jaký to dostane kontext, a tím pádem prostě to existuje vedle sebe. Byly teda nějaké negativní reakce, že chodili za tebou ľudia, že asi som pochopil, že si sa ich teda pýtala, že či je to OK, a že či potom niekto bol aj prekvapený. Řekněme, že jsem se mohla ptát pečlivěji. A na druhou stranu asi všichni máme zkušenost s tím, že když jsme se takhle jakoby svěřili s něčím hodně osobním, tak to otevřelo dveře k vzájemnému sdílení. Takže i tady ten jeden člověk, kterého to vlastně asi jako hodně vyhodilo z rovnováhy, potom dokázal se vlastně jakoby otevřít a dokázal se ten vztah díky tomu posunout dál. Což je jako to nejlepší možný, v co já jakoby můžu doufat, ale
ta zodpovědnost, že já jsem tohleto nepodchytila líp, jde prostě jakoby za mnou. To je něco, co já jsem jakoby nezvládla, to je nějaká moje osobní chyba. Ještě mi napadá, že vlastně, keď člověk píše vlastně o něčem tak hlbokom, jako ty v tom příběhu, takže v podstatě, či potom v istom bode nemá pocit, že ty čitatelia vlastně o něm vedia priveľa ještě. Že například na této diskusii, keď jsou jakože ľudia, kteří ten komiksový příběh čítali, takže vlastně zrazu o tebe vedia hrozně veľa. Jako dostala jsem feedback od nějakých svých blízkých kamarádů, že tu knížku odložili, protože měli pocit, že mi čtou deník. A ano, stává se u nějakých lidí, že si vlastně na toho avatara, kterým já jsem, v té knížce něco jakoby naprojektují. A, ale vzhledem k tomu, že to jsou takové mikroskopické interakce, tak já jsem akorát ráda, že jim ta knížka jakoby něco dala a že já jsem se v té knížce pro ně stala nějakým symbolem a to je to jako nejlepší, v co já můžu doufat. Přiznávám, někdy je to trošičku nepříjemné, protože ty lidi jakoby mluví na mě, ale ne se mnou, ale to je prostě jako součást těch autobiografických příběhů. A zase z té pozitivní stránky pár kamarádů si to přečetlo a vlastně jsme mohli přeskočit jakoby pár let vývoje toho přátelství, protože už veškerý ten lore se o mě dozvěděli z té knížky. Na mě to bylo velmi silné a pohlcujúce čítanie, že jediná věc, která mám vlastně z toho zážitku tak trochu vytrhla, tak na konci, jako keby ten vzťah, sa, že je tam taká explikačná vlastně pasáž, kde sa snažíš tie fenomény toxických vzťahov vysvetliť cez rôzne psychologické alebo sociologické teórie, že zvažovala si, že či túto časť zaradiť, či vlastne to nevytrhne ako keby čitateľstvo z toho príbehu? A prečo to bolo možno dôležité tam dať pre teba? Ja som sa nad tímhletím nezamyslela a teďka spätne, ako není to, nejseš jedinej, kdo má tady tu poznámku na to. A nezamyslela jsem se nad tím, protože tohleto bylo jádro té knížky úplně od začátku. Ta teorie citové vazby, která říká, že způsob, jakým rodiče reagovali na naše emoce jako děti, bude něco, co my budeme potom vyhledávat u těch partnerů. To je něco, co mě hrozně jakoby dalo v nějakém osobním vývoji a vlastně mě nikdy nenapadlo, že bych tu knížku mohla napsat bez toho. Zároveň autobiografické komiksy mají tohleto docela ve zvyku a možná by bylo asi lepší se záměrněji zamyslet nad tím, jakou funkci to plní v tom komiksu. Ale když si vlastně vzpomenu na i ty větší díla autobiografický, tak nějakým způsobem, stejně jako ten duplex, se to stalo až prostě součástí žánru. Veľmi dôležité pre mňa bolo sladiska ako keby reprezentácie queer ľudí, že hlavná hrdinka je teda bisexuálna postava, lebo je to typ prežívania, ktorý v popkultúre je ešte menej zastúpený, než povedzme prežívanie gejov alebo lesieb. A že bolo pre teba dôležité túto skúsenosť ako keby prerozprávať, že zdá sa aj tebe, že to vlastne mnohé stereotypy, ktoré sa spájajú vlastne s bisexuálnou orientáciou, že aby boli vlastně prekonané alebo prostě nějak otvorené? Ten záměr tam je, ale já mám k tomu autorsky trošku asi jiný přístup. A to je tady tyhle ty minoritnější skupiny lidí spíš normalizovat, než na to jakoby poukazovat. Já mám pocit, že se v posledních pár letech tady z těchto těch příběhů stala skoro taková jako agitka. A ono to má jakoby svoje místo v určitých jakoby textech nebo v nějakých konkrétních médiích, ale i třeba u knížky Hrdinové na dluh, což jsme dělali s Viktorem Svobodou a Martinou Fischmeister, kde ty hlavní dvě postavy jsou jako životní partnerky, tak tam na to není nikdy jakoby poukázáno. Oni prostě jsou ve vztahu, mají problémy, co se ve vztahu tak jakoby stávají a není na to jakoby poukazováno kvůli té orientaci, ale kvůli těm vztahovým problémům. A stejně tak já jsem to tam zahrnula jednak, protože ano, je to nějaká moje žitá zkušenost, ale zároveň jsem chtěla dát důraz na to, že ty problémy, které já jsem zažívala, nějaký vztahový, psychický problémy, nějaký problémy mentálního zdraví, tak to nebyl problém jenom
takové té, takových těch konfliktů mezi ženami a muži, ale že to byl skutečně jakoby osobní konflikt vztahování se k lidem a je jedno, jestli ten člověk, ke kterému já jsem se vztahovala, byla ženská nebo chlap. Áno, to by som chcel vlastne zdôrazniť, že vlastne je to veľmi dobre spracované v zmysle, že to nie je vlastne nejaký centrálny problém, tak ako v nejakých iných prípadoch, že skutočne je to niečo, čo je v tom príbehu ako že bežnou súčasťou vlastne toho života, že sa to nemusí nejakým spôsobom špeciálne vlastne zdôrazňovať. A prišlo mi to veľmi civilné a vlastne super. A chcel som sa ťa ešte spýtať na farebnú paletu, ktorú si použila. Pri komikse Bez vlasov bola významnou farbou rúžová, teraz je to taká tmavomodrá a červená, že ako vlastne si ty tie farby vyberáš a že podľa čoho? Já mám ten duplex hrozně ráda, jednak protože je to levnější, takže ten nakladatel je vždycky nadšený, když děláme duplex. Ono teda potom strávíte o něco díl na tiskové přípravě, ale vlastně je to... ono to vypadá hrozně jako, že máte vlastně omezený prostředky, nějaký vizuální, jenom dvě barvy, ale každá ta barva má varianty od 0% do 100 a tím pádem se to s tím můžete... To je ten duplex, jakože to je štýl. Přesně tak. Tím pádem se s tím můžete hodně vyhrát. Co se týče výběru barev, tak u bezvlasů tam vlastně nebyl jakoby důvod snažit se znova vymyslet kolo. Ta knížka je o ženství, o vlasech, o tom, co znamená nějak se prezentovat na veřejnosti, nějak vypadat na veřejnosti a tím pádem ta růžová se k tomu prostě hodila. A tady u toho je to podobně přímočarý a to, že je ten... já jsem prostě nechtěla dělat nějakou knížku, která by tu ženskou perspektivu považovala za perspektivu oběti, proto se tam taky v určitý chvíli změní perspektiva na toho mužského hrdinu. A tím pádem to, jak my vychováváme holky a kluky, je hrozně důležitou součástí té knížky, je to taky nějaké téma. A tím pádem vybrat si tady ty dvě barvy, které jsou trošičku stereotypně přisouzený těm pohlavím, byl taky nějaký způsob, jak to komunikovat. A... ještě jsem něco chtěla říct a nevím co. Možno odtěně, že vlastně jsou různé červené a jsou různé vlastně modré. Že? Přesně tak. Ona ta červená, co tam je opravdu hodně řvavá, v té 100% je opravdu jakoby hodně výrazná. A zároveň asi je třeba říct, že ono je taky nutno myslet prostě na nějakou praktičnost. Když dělá člověk duplex, tak jedna barva bude vždycky linková, jedna bude vždycky plošná a já to občas vyměním, když chci na toho čtenáře trošku jakoby buffnout tou červenou, ale zároveň tohle jsou nějaké jakoby techniky, nástroje, které jsou omezené v tom vyjádření. Byly to ty farby už od začátku, alebo že mala si možná už aj nějaké že nápady na jinou kombinaci? Byly tam nějaké varianty tohodle toho, někdy ta modrá byla víc černá, někdy byla víc fialová, ale myslím si, že to vždycky jako plynulo k tomuhle. Keď sa ešte budeme rozprávať o tom vizuálnom štýle, tak som si všimol, že rôznym spôsobom v rôznych komiksoch vlastne pracuje s tým, ako je tá kresba nejaká detailná, aké hrubé sú možno kontúry, že štýl vlastne srdcovky mi pripomínal veľmi Bez vlasov, že tiež sú tie postavy vlastne do istej miery také zjednodušené a tie kontúry vlastne veľmi výrazné, že ako pracuješ vlastne s týmto a vyberáš si vlastne ten štýl. Mě nebaví dělat jednu věc dvakrát, takže já si pro každý projekt vymyslím nový styl, pak si za to nadávám, ale nakonec si to vždycky odůvodním tím, že je fajn jít na ruku atmosféře té knížky, která bude vždycky trošku jiná. Srdcovka rozhodně vyrostla z Bez vlasů a já mám pocit, že ty autobiografické knížky opravdu jako může hodně posunout, když ten styl je zjednodušený, protože je důležitější jednak, aby ta knížka mohla být tlustší, tím pádem ten styl je jednodušší. A na druhou stranu, aby vlastně ty emoce byly co nejsrozumitelněji předaný, protože když si představíte, jak vypadá realisticky nakreslený pláč, tak ten člověk je skoro v nějaký jakoby křeči. Už jenom, když se koukáte na fotku nebo prostě nevím, na realistický komiks.
A vlastně, jak je to skoro takový jakoby pitvoření, jak je to zmrznutý v té jedné vteřině, která nebude nikdy úplně estetická, tak si myslím, že to vytváří určitou mezeru mezi čtenářem a tou postavou, která tohleto cítí, čehož já jsem se chtěla vyhnout. A tím pádem, když já vlastně využiju jakoby dvě tečky a čárku, tak mám pocit, že s tím, že k tomu se dokáže prostě čtenář vztahovat mnohem lépe než k realistické kresbě. Teraz, keď si vlastně hovorila o tom prechode vlastně z toho diela bez vlasov k tomuto dielu, takže vlastně asi si ani nepovedala, že v ktorom bode si sa ako keby rozhodla, že ideš robiť takýto typ príbehu a že ideš robiť nejakú ako keby autobiografickú vec, že ako to vzniklo, že kedy si si povedala, že teraz a že... Já si myslím, že to hodně vyrostlo z mojí lásky k autobiokomiksům. Protože pokud se v něčem cítím jako expert, pokud mám skutečně nějakých komiksů hodně doma, tak to jsou autobiografické komiksy. Takže jsem se chtěla věnovat tady tomu žánru. A co si budeme povídat, my komiksoví kreslíři nežijeme úplně nejdobrodružnější životy, takže těch témat tolik nemáme na zpracování. Ale myslela jsem si hrozně dlouho, že tady vlastně o to... že na to jakoby není prostor. A ve chvíli, kdy se nám podařilo dát dohromady Bez vlasů s Terezou Čechovou v nakladatelství Paseka, tak mě najednou došlo, aha, ono to jde. Když teda jsme mohli nakreslit tenhle ten příběh, tak já, už tady jsou jako předvyšlapaný stopy a já můžu zkusit prostě udělat ten svůj příběh. Ešte by som sa ťa spýtal na českú komiksovú scénu. Zdá sa mi, že oproti Slovensku je oveľa ako keby bohatšia, že je vlastne aj viac, že je viac ako keby vydavateľstiev, ktoré sú ochotné sa tomuto žánru venovať a vlastne nejakým spôsobom ho rozširovať. Zrejme je o to aj ako keby väčší vlastne záujem v niečom. Že ako by si tú scénu zhodnotila ty a že čo by je možno ešte mohlo pomôcť? Možná je to proto, že vám krademe vaše talentované kreslíře a kreslířky. Nicméně já jsem taková věčná optimistka ohledně toho českého komiksu, protože ono je to skutečně rok od roku lepší a už jakoby teďka je to na hodně dobrý úrovni. Myslím si, že velký klad té scény je, že nemá jakoby jeden středobod, což znamená, že pokud přestane fungovat jedna věc, tak se to celé nezboří. Jo, ty umělci můžou jít na rezidence od Checklitu, můžou jít na různý drobný festivaly, jako je FIK, Koma a tak dále. Můžou oslovit 4-5 nakladatelství různý velikosti, můžou vlastně toho dělat relativně hodně a tím pádem ta scéna má příležitost být diverzní jednak a jednak prostě je to takový jakoby zdravý podhoubí, ze kterého můžou růst autorský projekty. My jsme celkem úspěšně překonali takovýto historizující období, kdy se předělávaly prostě ty témata do takových jako edukačních knížek, protože jsme si mysleli, že když to bude obrázkový, tak ty děti si nevšimnou, že něco učíme. Ale ty děti nejsou blbí, oni na to přišli. No to je stále akoby najťažšie vysvetliť, že vlastně je to iba žáner pre děti. Je to tak, ale ono asi, pokud bychom se na to měli kouknout jakoby zpříma, tak on, když se řekne mainstreamový komiks jako světově, tak se mluví o historii. Já vím, že je to hodně zaměňovaný, že většina lidí to používá jako superhrdinský komiks, ale čistě statisticky to, co vychází nejvíc, jsou historické věci. Já jsem fakt ráda, že v Česku můžou vycházet věci typu norský detektivky, jako je Svatá Barbora, může tady vycházet úplně ustřelený příběh z českého venkova, kde děti mají hrnec z hrnečku vář a bojují tam proti autobusům, co mají zpoždění od Káti Čupový, to je jedna z mých nejoblíbenějších českých knížek. A vlastně tím, jak specifický tyhle ty projekty jsou, tak tohle, to je podle mě dobrý ukazatel, jak je ta scéna zdravá. Mám ještě pár otázok, ale obratil by som se aj na publikum, či náhodou nemá nějakou otázku pre Štěpánku. Vůbec se nemusíte hambiť. Můžete se možno opýtať aj na ty obrázky, které vlastně vidíme na projekcii. A keď zatiaľ nie, môžete si to ešte premyslieť, dám vám ešte jednu príležitosť.
Tak možno Štěpánka může povedať, že aké obrázky si vybrala na tu projekciu, že čo z toho komiksu vlastně vám chcela ukázat? Tohle je taková divoká směska procesu vlastně toho vývoje od nějakých jakoby prvotních skic, od nějakého hledání stylu. Tady to je ještě z docela takový realističtější fáze toho, kdy já jsem to postupně zjednodušovala a hlavně jsem hledala podobu těch hlavních postav. Myslela jsem si, že jako z těch pár čárek mě jako zanonymizuje dost, ale bohužel se mi párkrát stálo, že i jako na základě tohohle toho mě někdo poznal, což mě poněkud vyděsilo. Já bych pochopila, kdyby poznali tu druhou postavu, protože jakože holá hlava, ty otočený uši, ten nos, jako to je prostě dělaný na celebritu, ale že někdo jako z polodlouhých vlasů a trojuhelníkového nosu jakoby dá dohromady tohle, to byla teda zvláštní situace. To jsem se možná ještě chcel spýtat, či si vlastně zápasila s tým, že nějak to anonymizovat, jako keby celá, že možno zmeniť pár detailů, aby si mohla potom lidem hovorit, že není to úplně autobiografické. To je dobrý nápad, to možná. Ne, já jsem to fakt dělala jakoby jednak jedný. Asi je dobrý u těch autobiografií mluvit o nějakých limitech, který to má, což je primárně to, že jakoby ten život se příběhový struktury úplně nedrží. A kdyby jsme psali knížky tak, jak žijeme naše životy, tak by to nikdo nechtěl číst. U srdcovky to znamená, že dvě, tři vedlejší postavy jsou zcuknutý do jedný, že některé scény jsou trošičku jinak lineárně v té knížce, než se staly jakoby doopravdy. Nebo třeba z pěti rozhovorů je jeden, ale to jsou furt jakoby hranice, v rámci kterých já můžu jakoby říct, takhle se to stalo, tohleto je, jako z mý strany je tohleto důvěryhodný předání té reality, ale pořád je dobrý, aby čtenář myslel na to, že tam dojde k nějakým dramaturgickým zásahům. Možná ještě k tým obrázkům jsem tě prerušil, že či tě ještě něco napadá? Jo, tam těch pár, co tu byly za sebou, ty dvou stránky, tak to je nějaký můj pokus posunout komiks trošku jakoby na hranici toho, co ještě může být komiks, protože nemusíme vyprávět jenom v čtvercovým mřížce, prostě 3x3, ale můžeme se pustit do nějakých infografik, můžeme se pustit trošku jakoby do ilustrací. A zase je to o tom, jestli ten náš záměr sedí té atmosféře. Tam na té předchozí stránce, jak bylo prostě víc těch panelů a byly tam ty šipečky, tak to mělo popisovat právě, jak ty vztahy prostě pořád dokola se opakovaly. A já jsem si říkala, OK, tady je nějaký jakoby koncept té infografiky a já bych sem do toho ráda nacpala ještě to, jak v takových těch top dívkách a bravíčkách byly ty testy, kdy bylo vždycky jako potkáš ho na chodbě, co uděláš, pozdravíš ho, zakopneš a takhle jako následujete prostě ty vaše volby, tak vlastně v tomhletom stylu já jsem dělala tu infografiku. Pro mě je asi největší autorský potěšení, když se mi podaří jakoby nacpat víc věcí do jednoho konceptu, to se pak jakoby tou tuštičkou poplácávám po rameni, že jako dobrý. Napadlo mi spýtať sa vlastne na tie okienka, že mne to príde, že je to ako keby istá práca s tým priestorom, že keď máš nejakú celostranovú ilustráciu, tak je to aj z môjho pohľadu možno preto, aby sa to tempo toho rozprávania nejak vlastne spomalilo, alebo aby to pôsobilo trochu tak meditatívnejšie. Že pracuješ ty s tým rámcovaním, vlastně s těmi rámikmi. Ono je to dost podobný jako film, že když máte dlouhý záběr, tak donutíte prostě toho diváka trošku jako emočně zpomalit a trošku ho vlastně uzemníte tím. A podobně ty dvoustránky s červeným pozadím tam jsou od toho, aby vlastně přitáhli tu pozornost a donutili si toho čtenáře jako to prohlídnout vlastně celé, protože jinak já třeba komiksy čtu hrozně rychle, skáču prostě z panelu na panel po těch bublinách a
někdy si vlastně ani ten panel neprohlédnu pořádně, ale mám pocit, že ta dvoustránka, jak je víc jakoby ilustrátorská, tak to donutí právě zpomalit a proto tady ty dvoustránky s tím červeným pozadím jsou vždycky o nějaké emoci a ta moje idea je, že já dělám prostor, aby ta emoce šla vlastně předat a procítit. Dá se vlastně nějakým způsobem čitatela naviesť, aby si ty obrázky že lepšie prezeral, že nad týmto aj ja zvyknem rozmýšľať, že mám pocit, že ty komiksy strašně rýchlo čítam, že vlastně len skáčem fakt z tej bubliny na bublinu a že možno by som sa mal naučiť si to nejak viac vychutnávať alebo viac si všímať vlastne nejaké drobné detaily na tých obrázkoch. Já mám pocit, že většina komiksů je dobrý, když je člověk čte dvakrát, přesně kvůli tomuhle, ale zároveň pokud takhle ta kompozice, nebo spíš toto jemné umění navádění oka čtenářova, to je věta, panečku, tak to je něco jako CGI ve filmu. Ideálně by sis ani neměl všimnout, že to tam je. A ve chvíli, kdy si toho všimneš, tak je problém, protože je to udělaný špatně. Oni tam jsou různý tričky, jak my to můžeme udělat? To se právě pozerám, že vlastně tam byly v těch televiziách ty různé odkazy, jako keby, a těch odkazů tam bylo veľa, keď si na to tak vzpomeniem. Jo, pro všechny mileniály. Nicméně ty tričky si myslím, že si uvědomíte jenom, když komiksy asi kreslíte taky. To znamená třeba, že pokud já potřebuju toho čtenáře dostat z panelu A na panel B, a zrovna to nějak jako nenavazuje, tak já můžu prostě tu bublinu udělat přes okraj obou dvou těch panelů a tím pádem je tam skoro takový jakoby můstek. Nebo když ty panely jsou si hodně podobný, tak ono to oko jde prostě cestou nejmenšího odporu a tím pádem půjde třeba, pokud by tam byl panel, jak my tady sedíme a pod tím další panel, jak já jsem jenom takhle otočená, tak čtenář bude následovat ty panely v tomhletom pořadí. Ještě na záver by som se v krátkosti vrátil vlastně k tomu, že aký záujem je vlastně o komiks a aké jsou ty komiksové scény v různých krajinách. Čítal jsem s tebou rozhovor, kde si spomínala, že si byla na festivale vo Francúzsku, v Angoulême a že predstavujem si, že to bylo že obrovské, že tých komiksových titulov tam bylo že na stovky a že to byla prostě jakoby nějaká že obrovská věc, že oproti tým vlastně našim nějakým komiksovým scénám, že čo se ti zdalo, že je tam možno jiné a že prečo je tam možno ten záujem taký větší, že asi to je historické, jako si vravela. Rozhodně, je to kulturně součást té společnosti, jako ve frankofonních zemích a ono je asi dobré dát jako do kontextu, co to reálně znamená třeba v číslech. V Česku vychází nějakých 150 komiksů ročně, do toho počítám i všechny mateří doušky, sešity, časopisy, ale je to furt 150 nějakých originálních titulů, originálních ve smyslu jako samostatných a to podle mě není úplně špatný číslo. Já mám pocit, že nevím, jak by tady na Slovensku, ale my v Česku trávíme příliš mnoho času tím, že něco kritizujeme, i když bychom se z toho mohli těšit. A pak, když se koukneme třeba na tu Francii, konkrétně jenom na Francii, ne na ty frankofonní země, tak tam vychází 7000 komiksů ročně. A v té chvíli ten trh je natolik větší, že už jenom prostě ta kupní síla hrozně jako udává, co může vycházet, v jakém objemu, jaký témata se tam propírají a proto si myslím, že bychom na sebe měli být trošku hodnější. A co tam bylo možno také, že aké témy tam možno letěly, alebo že čo bylo také populárné, co si všimla? Myslím si, že je tam, nebo takhle, já když jenom shrnu vlastně svoje dojmy s Angulem, což je největší komiksový festival v Evropě, tak já jsem skoro místy byla až v takový jako v takovém smutku z toho, že tady jsou jakoby hory a hory knížek. Jakože to město je fakt jako plné těch nových titulů, těch stánků a za rok jako vlna přijdou další ty knížky, že vlastně je to nějaká takhle pračka, co se tam furt jakoby mele dokola a je to vlastně docela zahlcující.
Jinak si myslím, že velkou část těch věcí, které se tam jakoby hodně prodávají, tvoří různé jako dobrodružné příběhy, ať už pro děti nebo pro náctiletý, co mají třeba nějakou delší tradici, co rodiče rádi kupují dětem, a tam možná je nějaký jakoby objem, který my tady jakoby nevidíme tolik. A ešte sa teda naposledy obrátim na naše publikum, či niekomu z diváctva nenapadla nejaká otázka, ktorú by sa rád spýtal. No výborne. Zoberám asi teda mikrofón. Ďakujem. Vlastne mne sa veľmi páči, pochválim vás obidvoch, lebo je to naozaj veľmi dobre vedené a nemyslím si, že je to chyba publika, že sa nemáme čo pýtať, ale vy nám naozaj všetko zodpoviete. Takže ďakujeme. Ale pripomnám s tým istým Francúzskom. Je na pláne, ja sa priznám, nezisťovala som si pred týmto rozhovorom, máte na pláne aj rozšíriť ten komiks ako do ďalších zemí vlastne, ďalšie preklady? Jo, to je super dotaz i tak jakože tematicky na překlady. Já mám to štěstí, že srdcovka bude mít zahraniční překlady, vyjde ve Francii u nakladatelství Dargo a jsou v jednání nějaký další překlady, víc jejich rozjetých u Bezolasu, který vyšlo ve Francii u Glenátu, v Řecku, ve Slovinsku a teďka vyjde v Americe. A já bych k tomu jenom dodala, že vlastně ten český komiks měl hrozně dlouho skoro jakoby zavřenou cestu na ten zahraniční trh, kde reálně vlastně by ti autoři získali jakoby odpovídající finanční odměnu. Teďka zpětně vidím, že si myslím, že to bylo fakt jakoby hodně kvůli těm tématům, co jsme si vybírali, a že ve chvíli, kdy se pustíme do něčeho, co jde prostě nejenom jazykově přeložit, ale prostě příběhově, emočně předat do zahraničí, takže vlastně ta cesta je mnohem jasnější, těch dveří je otevřených najednou mnohem víc. Ďakujem. Tak já ďakujem za diskusiu. Já mám dotaz, alebo možno poznámku. Prvých tak 10-15 minut som nestihla, ak sa budem opakovať, tak pardon. Stretli ste sa s tým, že by vďaka tej téme toho komiksu bol používaný v terapeutickej činnosti? Pretože mne bola tá srdcovka reálne odporúčená terapeutkou. Bolo to také, nebolo to nutné, ako že by to po mne chcela, aby som to čítala. Iba chcela, aby som sa necítila sama v nejakej časti toho prežívania a reálne to ten účel splnilo. Ja zdravím terapeutku. To mě těší moc, děkuju, díky, že jste mi to takhle řekla. Já dostávám celkem často, teďka už teda jakoby méně, přece jenom už je to venku přes půl roku, zprávy od spousty lidí, jako demograficky to z 90% jsou mileniálky, o tom, jak měli pocit, že srdcovce četli prostě svůj vlastní život, svůj vlastní příběh. Mě to do nějaký míry vyděsilo, protože jsem si říkala, tyjo, jako jestli jsme všichni sestaveni z těch stavebních kamenů, tak to máme teda jako těžkou cestu. Ale pokud, tak já jsem tu knížku psala s tím, že jsem chtěla, aby ty informace, které já jsem si hledala hrozně těžko a hrozně dlouho, byly někde v takovém jakoby hezkým balení pohromadě snadno dostupný, a pokud to teda má ten dopad, že to jako pomůže někomu dalšímu, tak to je prostě všechno to nejlepší, co já jsem kdy mohla jako chtít, aby ta knížka udělala. Byla to ještě jedna otázka. Zdravím vás, tiež sme prišli 15 minút neskôr, ak už náhodou sa spýtam niečo, čo ste zodpovedali, tak sa ospravedlňujem. Chcel som sa spýtať takú praktickú, či sa dokážete ako autorka výhradne komiksu uživiť iba touto prácou, lebo sledujem napríklad Toybox, viem, že ide cestou napríklad komerčných zákazok, teda či je to, dokážete z toho prežiť? V Česku je pár lidí, myslím si, že třeba Petr Kopl se z většiny živí komiksem, a jsou to převážně lidi, kteří dělají dětské komiksy do časopisů. Myslím, že by se do toho dal do velké míry počítat třeba Nikarin. My máme pár časopisů, jako je prostě Pevnost a Bíčko, který vyžadují ty komiksy na celkem
jako opakovaný prostě časový nějaký linii a tím pádem to jde, ale já upřímně bych to vlastně nechtěla, protože ty komiksy jsou hrozná pakárna. A prostě to trvá hrozně dlouho, člověk se do toho úplně jako vleje to srdíčko a dělat to takhle jako na běžícím páse není pro moje mentální zdraví úplně to nejlepší rozhodnutí. Takže většina z nás, včetně mě, to kombinují s ilustrátorskou činností, ať už je to ilustrace knížek nebo nějaké obrázky pro firmy. Já mám to štěstí, že to můžu kombinovat s workshopy a s přednáškami. Občas prodám nějaký obraz a občas udělám, nevím, návrh na tetování. A pro mě je to vlastně ta nejlepší možná varianta, protože já to složím z různých jakoby odvětví a tím pádem mě to celé baví trošku víc. Už teda iba úplne na záver, že chystáš teraz nejaký ďalší autorský komiks, alebo nie, môžeš hovoriť aj vlastne nie autorské veci? Jako mám v plánu takové duševní pokračování srdcovky o samozřejmě trošku jiném tématu. Zatímco srdcovka je hodně o tom, jak dítě vidí rodiče, tak mě by zajímalo prozkoumat, jak dospělý člověk vidí své rodiče, protože už je samozřejmě nevidí jako nějaké bohy na piedestalu, ať už to jsou vlastně hrdinové nebo monstra. A ten dospělý člověk má tu možnost je vidět prostě jako lidi. To je nicméně jako v hodně dlouhém časovém horizontu. Srdcovka vznikala 3 roky a tohle to je nápad, který je furt v takové jako přemýšlecí fázi. Nicméně mě to samotnou trošku jakoby překvapilo, já jsem se teďka dostala ke 2 historickým projektům. Nicméně jsou to oba 2 projekty, které prochází jakoby velkou jakože dramaturgickou činností. A já jsem ráda, že vlastně můžeme vzít ty příběhy z historie, které jsou zajímavé, a převést je do komiksu tak, aby to prostě byl zajímavý příběh a nejenom nějaká edukační prostě knížka. A jaké tamy to teda jsou, či ještě nemůžeš povedat? Asi ještě nemůžu povíst. No dobré, tak to budeme teda sledovat. A děkujeme velmi pěkně za příjemný rozhovor Štěpánke Jíslovej. Já děkuju moc za pozvání sem do Bratislavy a jinak pár srdcovek je na stánku Braku. Kdybyste někdo chtěl... Artfora. Přesně tak, co jsem řekla. Kdybyste někdo chtěl věnování, tak si mě tady odchyťte. Když budu mít hodně dobrou náladu, tak vám tam nakreslím nějaký obrázek na přání. Minule jsem tohleto řekla, mám pocit, v Berouně na festivalu, a jakože, jestli někdo jako trumfne to, co jsem kreslila předtím, už to říkat nebudu, protože pak jsem kreslila Gandalfa na skateu a jednu z želv ninja, jak si čte top dívku. Zabralo mi to celý zbytek té akce. Ale jinak vám tam věnování ráda udělám. Tak vám děkujeme velmi pěkně za pozornost a sledujte aj zvyšok programu Braku.